3-3, je to 3-3. Chci prostě, aby jsme postoupili. Máme jedinečnou šanci. Zdravím Brno, moji hokejoví přátelé, vítejte u 14. dílu Cesty Komety Brno Playoff 2020 a máme tu 7. rozhodující tu semifinále s plzeňskými Indiány. V každém zápase na tomto ledě jsme zatím zvítězili, Plzeň zase zvítězila na každém zápase v Brně a tím pádem podle této statistiky bychom měli dneska zvítězit a postoupit. Každopádně to vůbec nemáme jisté, teďka Plzeň měla už hnedka z úvodu zápasu velkou šanci a hrál Solibergs. Tak Ondřej Němec, Plzeň velice aktivně napadá. Peter Müller zkusí ohrozit plzeňskou bránku, nicméně se mu nepovedlo vystřelit přes bránce Plzeňa. Martin Zaťovič, přišel kotouč, Milan Gulaš, Petr Straka. Ondřej Němec si lehne do střely Patrika Zdráhala a moc se mu to vyplatilo, protože Kometa teďka získává puk. Puk získal Ondřej Němec, ten se obtočil, ale střílel mimo. Se dostane puk na Ondřeje Němce zpátky. Ale tu plzeňská akce. A teďka tam plzeňský útočník už máchal byl to Milan Gulaš, máchal hokejkou před brankou. To byla další naivní přihrávka, Ralse Freibergse, tento lotyšský reprezentační obránce by neměl vyrábět takové minely, nebo rozhodně by se to od hráče jeho kvalit tolik nečekalo. Ralse Freibergse znova u kotouče, ale znova je připraven, opravdu mu teďka první momenty na ledě nesedí úplně. Petr Schneider tam zkoušel technicky vyzrát na své protihráče, nicméně nevyzrál, protože plzeňští dokázali jeho úmysl rozklíčovat a zastavit. Pacovský a Kometa se hraje první oslabení, tam byl nedovolený zákrok Milan Gulaš a Kometě začíná tahle 7. bitva nepříjemně. Nicméně Silvestr Kuzko uspěl na buli. Tak to Michal Gulaši z Komety obránce. Vidíte, sám jsem to popletl. Ten vyhodí přes všechny čáry. Kometa nabere ve své oslobení čas. Tomáš Mertl. Pacovský. Ralse Freibergs. Jakub Valský. Asi neprojde, ale zkusí nahodit do pásma vlastním oslabení. Kometa tohle oslabení zvládne, nejspíš. Ještě sice to zbývá půl minutky, ale aktivita Komety zatím ukazuje, že by oslabení mohla přežít, ale nechci to tak křiknout, protože Pacovskýho puku teďka Kracík a Karel Vejmelka musel lovit kotouč. Takový rychlý, takový nepříjemný. Silvestr Kuzko. Dva na jednoho, našel Štěláského, ale ten vůbec nezvládl dobře vystřelit. To je další povalení hráče na zem, Kuzko najde Valského opět. Valský zkusil lehkou střelu a puk je za brankou Karla Vejmelky, je to zakázané uvolnění Plzně, takže se bude vhazovat u plzeňské brány. Peter Müller. Nevyhrává buli Luka Kracík, Franček přikryl, Bartejs Gulaš. Lukáš Kracík, ten se neprosadil teďka z blízkosti Karla Vejmelky. Holík neprojde, Filip Prochta. Filip Prochta najde Bartejse, to byla dobrá souhra, zase Bartejs.
Měl si párkrát puk s Klepišem, Klepiše zase u puku. Roman přikryl a teď je to Jan Eberle, který jde dopředu. Ještě je tu Kantner. Ale Karel Vimelka. Teď našel Pirochtu, to byla jako velice drzá a riskantní přihrávka. Klepiš Holík. Ale Schneider tam měl zablokovanou hokejku, nemohl hrát Bartejs. Jakub Klepiš... No, vůbec z toho nevytěžil nic, já jsem si říkal, už říkal, že bych mohl vystřelit a zkusit ohrozit Dominika Frodla, nicméně vůbec se to nepovedlo. Filip Rochta už vyhodí a tohle... Tohle už se naštěstí nestihne odpískat, teď jsem se lekl, že to nevyjde o jednu desetinu sekundy. A na střeli Plzeň vede 4-2. A skoro je to zatím 0-0 a tento rozhodující zápas je zatím bezbrankový. Petr Holík. Dopředu Petr Holík střílel, Čerešňák měl puk. Bohumil Young. Ondřej Němec, teď se tam zamotal do klubka vlastních hráčů a... Opět se nedostal z pásma ven, Holík. Patrik Zdrál! A teďka tu měl jeden z plzeňských obrovskou šanci. Martin Zaťovič. Další střela Plzně. Pohotový Vejmelka zastavil puk. A Schneider teďka dobře vystihl ten puk. Ale nenašel obloučkem Vincoura. Pacovský přikryl. A puk přiletěl všechno. Kaňák. Pardon, omlouvám se Kaňákovi, jestli nějakým způsobem komolím jeho jméno, jestli se je to třeba Kanak, nebo jestli je to prostě nějak úplně jinak, ale předpokládám, že je to Kaňák. Tomáš Oustal. Je za námi polovina, téměř polovina z dnešního klání a zatím nikdo neotevřel brankový účet, ale teďka mohl Vojtěch Němec na plzeňské straně. Jánošik Pirochta. Jakub Valský. Našel Šoustala. Jakub Valský ještě se tam snažil dorážet za Dominika Frodla, ale Dominik Frodl nakonec přetlačil tohoto brněnského útočníka. A tak je to bude a Jakub Robenec se na něho staví proti Petru Kolítkovi. Mladý Jakub Robenec úspěšnější. Filip Rochta. Kubra Benec, Filip Pirochta, Kusko, ale... Jan Eberle. Jsi jako našel prostor, proklestil si tu cestu, brněnští obránci vůbec nebyli moc proti. Silvestr Kusko ještě zkusil nahrát na Pirochtu. A Dominik Frodl. Kotouč lapí do své náruče. Jako Brabenec, Kometa teďka vyrovnala stav Bluly na 3-3. Kusko hezky zabránil, ale Berle mohl pokračovat, tak naštěstí se puku ujímá mladý Dvořák. Dvořák přestřelil v dobré pozici. Kusko střílel, ale do toho obětavě slehl Petr Kolítek. Toto střely a toho muselo bolet, tohoto plzeňského matadora. Jakub Klepiš vyhraje Bůli, Kometa má 0 střel v této třetině, to je opravdu tristní bilance.
Stanislav Svozil už si myslel, že ten puk vezme a už si najel jinak, ale vůbec mu to nevyšlo. Jakob Klepiš, teďka byla, je to první, je to druhá střela na branku v této třetině, jako Kometa se ujímá minutu před koncem druhé třetiny, vedení 1-0. Takhle to má vypadat. Tomáš Vincour, brněnský odchovanec, teďka to je snad jeho přesná trefa v tomto playoff, ale velmi důležitá. A nepamatuju si, že by se Tomáš Vincour vůbec v tomto playoff zatím gólově prosadil, takže možná se tento brněnský odchovanec objevil právě včas, kdy měl a dává gól na 1-0. Patrik Zdráhal. Dominik Frodl přikryje kotouč, 3 sekundy do konce druhé třetiny. A teď už se nic nestane a budeme doufat, že stav přetrvá do konce zápasu. Na středě to 4-10 pro Plzeň, my vedeme 1-0 a nás, dámy a pánové, dělí 20 minut od finálového postupu nebo od konce sezóny, ale zatím podle tohoto skóre bychom do finále postoupili. Zaťovič, Bohumil Young. Celkom tak kolidovala o vyrovnání. Hrál s Freibergs. Hrál s Freibergs jde dopředu, ale... Taky brzo skončila. Petr Straka jede sám, byla mu přizvednuta hůl, ale... Naštěstí teďka brněnští nefaulovali, protože to by byl samostatný nájezd a to by byla velice... Velice ošemetná situace a naštěstí... si obrana s Vejmelkou poradili. Ondřej Němec ten sice zavazel plzeňskému hráči, ale teď to je obrovská šance Plzně. Ondřej Němec. Martin Zaťovič. Martin Zaťovič, Ralf Freibergs na modré. Plzeňští napadají velice aktivně. Ralf Freibergs střílel. František Přikryl. Puk si vyměnil s Romanem Přikrylem, jeho jmenovcem. Z vlastního týmu. Tomáš Vincour, střelec dnešního prvního gólu Komety. Málem přidal druhou trefu, ale... nakonec ani nevystřelil. Tomáš Šoustal a teď se vyskytl v docela dobré pozici. Tomáš Šoustal nepřekonává Dominika Frodla. Bohumil Young. Michal Gulaši. Tam pravděpodobně... Bude střel na druhou stranu, takže se tak stalo, ale... takže jsem ten první prvotní záměr jako pochopil, nicméně to stejně k ničemu moc nebylo. Tomáš Mertl teďka střílel. Stanislav Svozil. A teď si dobře nepřihrál, jako Valský jde dopředu. Ale teď byl čistě zastaven. Tato mladá naděje české hokeje. Další velká šance v Plzně. Opravdu, Plzeň nás trošičku drtí, ale musíme říct, že máme naštěstí pevného, skálo pevně přesvědčeného a kvalitního golmana Karla Vejmelku, který nepouští zbytečné puky za svá záda. Kantner Eberle, teď to je krásný obranný zákrok. Jakub Brabenec si našel kuska a ten naštěvil znova Brabenec a teďka to má velká šance Komety na zvýšení skóre na 2-0. 5.45, to je čas, který zbývá do konce třetí periody. Kometa zatím vede 1-0. Nad plzeňskými Indiány, Jan Eberle. Filip Pirochta, Kantner Eberle. Ten nám málem zatopil. Silvestr Kusko. Jakub Brabenec Dvořák a... Puk má Jánošík. Patrik Zdráhal. Jánošík.
Nepřekonal Vejmilku naštěstí. Zaťovič, Müller, americký sniper jede dopředu, stříc brance a zkusí ještě přihrávku na Dvořáka, jenomže tento pas nějakým způsobem nezužitkoval. Stejně se osvozil a je to další přečíslení. Naštěstí Brněnští se stihli rychle vrátit a je tu Patrik Zdráhal v obrovské příležitosti. Plzeň měla dneska opravdu hodně gólových šancí. Nedá se, ale naštěstí jako je nedala zatím. Filip Rochta, poslední minuta zápasu. Respektive třetí třetiny. Budík. A Tomáš Vincour ještě našel Zaťoviče, ale ten teda se neprosadil. Posledních 30 sekund Koumeta už doufíme tráví v pásmu Plzně. Ještě další Minela z brněnský holí. Patrik Zdráhal. Budík. Plzeňský golman už je na střídačce. Přikryl Straka. Přikryl. Zdráhal má puk. Teďka další minuta, dalším minutí. A ten puk se málem došoural do brněnské brány. Tohle bylo hodně, to Kometa foulovala. Nakonec si zahraje 8,3 desetiny sekundy ještě oslabení, takže to je oslabení 6-4. Ale naštěstí teďka Gulaši krásně zastavil střelu Gulaše a ale trefí prázdnou bránu, ale je to úplně jedno, protože Kometa Brno postupuje do finále České Tipsport Extraligy, kde narazí na Třinecké Oceláře, kteří po 4 zápasech porazili Liberecké Tigry a od roku 2012, kdy Kometa porazila Plzeň poprvé, přes rok 2014, kdy vyřadila Plzeň jako tehdejšího úřadujícího mistra Kometa podruhé, tenkrát 4-2 na zápasy a potom 2018, kdy Kometa vyřadila Plzeň v semifinále také, tak teď v roce 2020 jde opět o vyražení Plzně a Kometa si zahraje v finále playoff. Je to nádherný pocit. Dneska jsme vyhráli jediným gólem Tomáše Vincoura a tento brněnský odchovanec našel svou trefu v pravý čas. Plzeň nás přesílá 23-7, o tom radši nebudu ani mluvit, ale dámy a pánové, jsme ve finále a kdo by si to řekl předtím, když jsme se Spartou prohráli 3-1 na zápasy, nebo když Plzeň nám vyrovnala sérii na 3-3, kdo by si tehdy řekl, že budeme bojovat o Masarykův pohár? No, takže tohle povídání už si nechám na příště, děkuji, že jste se dívali a mějte se pěkně, ahoj.